si přejde hlavy. No, to víš, že jo. Sipkové víno máš dobré, krčmáško. Pokažte, doliju vám trochu. Je dobré, na zdraví. Jen si dejte, sousedé. Na zdraví. Šípku se urodilo dost. Tisíc let štěstí a stejně tolik dětí. Na zdraví. Děkuju, tati. Děkuju, mami. Na zdraví, na vaše zdraví, sousedé. Veronko, napij se. Co je ti? Je mi zima. Pojď tancovat, nevěsto moje. Zahřeješ se. Ale dáš to sem? Na to máš ještě čas. Ach, co to děláš, Korene? Teď se, Verono, moje teta. A nepatříš jenom Jeníkovi, ale i mně. Jsem vaše. Petře, já ti chytím. Ne, ty mě nesmíš chytat. Vlci, jasná zpráva. Ten náš Dodi krásný. A že ho škoda jíst. Tak já vám ho načnu. Ať máte život stejně sladký. Vem si tak. Ty jsi hodný. Vlci! Lidi, vlci jsou tady! Vlci! Vlci! Potráskneme je! Jdeme na ně! Bohorodice! Tak se pustu! Korene! Vem si do. Díky, Gospodine, že jsou jenom dva! To se dalo čekat. Zima byla dlouhá, mají hlad bestie. Ďáblo. Co je to za vlky? Vůbec se nebojí. Tak dělejte, dělejte, za chvíli bude tma. Krčmáři, honem, nebo ti ujedeme. Nej, hej. Honem, honem, a ty nám neujedou. A na ně! Z cesty! Všichni jsou na dlaní. Krčmáři, přidej, nesměj nám utéct. Pope, nepij a modli se, jinak je nedohoníme. Je! Ha, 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 ha.
Janku! Janku! Kde se tu najednou vzali? Já tušila něco zlého. Zorané okenice. Jo, hned. Oče náš, že jsi na nebesích. Honem, už jsou tady! Světice i mě. Bestie! Sebrali mi pušku, pitomci! Někde tu musí být sekera! Ta bude vůle tvoja. Zůstala tam taky čmáška a to dítě. Babičko. Teče vám krev. Teče. No, teče. Nepláčte, já vám to zavážu. Žerou i dorty. Aspoň nás nechají. Krev. Pozor na ní, sešíle. Musíme ještě víš, tam se nedostanou. Teče voda do moře. Pojď, Veronko, dělej. Hrši, dobře, Morane. Zatracená máma. Babi, chcete, aby vás sežrali? Prosím tě, Janku, nikam nechoď. Drž se, Gorana, neboj. Buci! Janku! Janku! Chytni se, Janku! Zachraň Igora, zachraň mi Lunku! Ne! Janku! Meno, no, nesmíš, nesmíš! Nesmíš mě! Nedívej se, ne! Ne! Hodine, co jsi to dopustil? Oslabí, oslabí, gospodine, prehlíšenia naša volná já i nevolná já. To je Semek! Tady, je ve studni, ve studni! Pomoc, topím se! Prohledejte chalupy, třeba někdo přežil. Polož do sena. Veronko. Vydrž ještě. Přišli jsme o všechny ženy, Matouši. Zůstala jen Verona. Střílal jsem. Jasná zpráva, jakože se Semek jmenuju. A pak po mně jeden rafnul, tak, že jsem skočil do studně. Dobře, že je to holka, ty potřebujeme. Hele, Gorane. Máme zase žensko. Chceš něco vidět? Gorane. Pojďme domů, tati. Jdi se podívat na holčičku. Záru svět. Jisuse Kriste, ty jediný víš, proč nás trestáš. A proč si na nás seslal tuto zkoušku Jobovu, Bohorodice světa. Prost za nás u svého syna a dej nám znamení, ať v pokoře... To je Veronika. Až vyroste, Gorane. Za to, že z nás zachránil před vlky, stane se jednou tvojí nevěstou. Thank you.
Dnes je tvůj velký den. Pamatuj si ho. Slavíme tvých 10 let a také tvé zásnuby s Goranem. Máš radost? Ano, maminko, když i vy máte radost, můžu už jít? Tak běž. Poslouš si, Zemku. Děkuji, tato Verona. Děkuji. Je to hezké. Nalivej, Verono, a ti zas v krčmě po letech veselo. No, za to těm snoubencům sluší, co? A smitec. Gorane, Veroniko, bývá zvykem, že otec snoubence pronese první přípitek. Tuto svou povinnost dělám rád. Připijím na vás dva, co jste si už dávno zaslíbeni. Zůstal nás tady málo. Bohové z vás učinili naši naději. Vy dva jste naděje této osady. Tak, na vaše zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tisíc let štěstí. Na zdraví, holčičko. Blahopřeju, Šimone. Ať máte brzy svatbu. To se ještě, Gorane, načekáš. Ticho. Ticho, sem jde. Počkejte. Poslouchejte. Co pak to je? Vlci! Vlci se vrátili! Maminko! Jdeme na ně, rytáři! Chápi, nabij! Teď jim to spočítáme! Jasná zpráva. Vlci se vrátili. Teďka už se děláme jasné obrstí. Tak si nás nepřejí. Krčmáři na půl. Ostatní za mnou. Připravte se! Počkejte, to nejsou vlci! Cože? Ale, to každýho, kdo k vám zabloudí, vítáte s puškou v ruce. Co pak je válka, pánové? Kdo jste? Lidi, hladoví jak vlci, mírný jak ovce. Ježkovi koule, to je ženské. Jsou to artistky a já jsem jejich principál. Ředitel světového cirkusu na cestě do zahraničí. A když nám dáte něco teplýho do žaludku, dobře vám zaplatíme a půjdeme dál. No, pojďte na světlo, ať se na vás podíváme. To už zvládneš, Madino. Jsou to hloupí sedláci. Teda slečny máte krásný. A ze všech nejkrásnější je tady Irenka. Já jsem Richtář, slečny. Irenka má pod palcem kasu. Madina, jméno mé. Tak vy jste zabloudili. Jestli tomu dobře rozumím, chcete přes hranici. A v noci. Chápaví lidi milují rychtáři. Nikdy by nebyla čára tak dobře střežená. Všude leží 2 metry sněhu. My vám ve zvyku žádat nemožný, ale nikdy zadarmo. Děkuju, Irenko. Sakra. Vy mě nerozumíte. Šlo by lecos, ale v zimě vám nepomůže ani kdyby byl váš kufr plný diamantů. Leda křídla. Semhle to postavte. Nic jinýho tě nenapadá, rychtáři? Je tu několik prázdných stavení, dokonce i mlín. Zůstaňte pár neděl, až sleze sníh a pak se uvidí. Říkáš pár neděl? To je pro nás hotová věčnost. A čas jsou peníze, rychtáři. Pro nás peníze moc ceny nemají. Jsme zvyklí si pomáhat. Vám taky pomůžeme. Kdo je to? Ta krásná slečna. To je Marlin, rychtáři. Dokáže toho na motorce víc, než většina ženských v posteli. Jeden maharadža si kvůli ní potřesal žíly. Ale ona by s ním nešla ani za všechnu vodku Ruska. Šimo, nezůstan ty ještě. Ne, stačilo. Dobrou. Spán. Spáne Bohem. Doprovoď Korana, Veroniko. Prrrr, a jsme doma. Počkej, Jusku, pomůžu ti. Vytáhni koně. Jo, hospodáři. Tak vidíš, kamaráde, vlku je čím dál tím víc i mezi lidmi. Co nestihli šelmy, to dokonají lidi. Co v takovém světě s námi? Thank you.
No ne! Ta by položila na lopatky medvěda. Vy jste mi pěkný hostitelé. Slibujete mlejn a dáváte ruinu. Už aby jsme byli pryč. Tady Josef, sloužil by si na hranici, umíš se s nimi dohodnout. Musel by se podplatit velitel a dva celníci. Ale přijde to draze, je vás moc? Ať určí cenu a dohodneme se. Hej, Pope! Kam to čuj? Naše Jizinka je nejvyšší na světě. Vyrostla v klášteře a strýce má biskupa. I bohorodičce by se zlíbila. Ale celý můj cirkus drží především tady Irenka. Svejma penězma nás zbavuje zemský tíže. A tady, pánové, hadí duo, co stepovalo v Laskale. Margot a Fagot a čokoládka. Nevinej květ Afriky. A tamhle nahoře pidlovokej Max. Na zemi slepej jak patrona, ale v nebeských výšinách je jak pták, jak anděl. Tedy anděl bez ptáka naštěstí. Protože tyhle samice, když to popadne, vojeli by i papeže. Vy máte všechno, i ženský. A my nic. To ty nemusím říct, principále, není zrovna košel. Michale, vidíte ty dva sirotky vedle mýho syna? Jaký byli jejich rodiče hvězdy? A my cirkusáci máme kratší život než toreadoři. Ale co? Jestli nás chcete vidět ještě zaživa, zapíchněte prase a my dodáme umění. To je nápad, i soudek šípkového vína bychom mohli vyvalit. Co soudek? Tři sudy. A já vám dám do placu láhev spiritusu. Spiritus? To slyším poprvé. Pár kapek a dostaví se zázrak střední velikosti. Spiritus? A není to jed? Jed? Je to lék, Pope. Jediná medicína na chudavou duši. To je kořálka. Správně. Nejčistší kurva v mém cirkuse. Kurva to je kurva. Ta píše kurva. Kurva. Kde pak, cirkusačky, to jsou jinačí čurdy, než byly ty naše. Kdyby nám tak Mady na jednu nechal. Co pak na ní máme? Nač kupovat? Jo, když toho principála trochu opijem, tak já na něm tu Marlin můžu vyhrát karta. Ty seš hlava. A bude obecný. Sázím proti Marlin. Mlín, co v něm bydlíš, i s Loukou a Lesíkem. Jasná zpráva. To ti teda za moc nestojí, co? Tak, abys mě neměl za lakomce, sázím ještě svoji chalupu i s prasetem. Semku, zamíchej karty. Jasná zpráva. 30, 20, fricek. Spodíme, pomoci. Nemůžeš být v krčmě, když tam hrají karty. Snad by se znebál. Podívej se na naši holku, je mladší než ty a spí tady sama. Jo, jenže táta mi říkal, že jsou tady vlci a žerou děti. Tvůj táta někdy přehání. Vůbec ne. Uvidíte, že do rána všechny obehraje. V té svý duhový vestě ještě nikdy neprohrál. Možná mu přináší štěstí. Ne. Ona je kouzelná. 10 a 10 A jsme v říti, jo. A co vy, pánové? Vy si už nechcete přisadit? Dámy jsou pořád v banku. Ještě by tady byl kostel. Dobrou noc. Michal, hele, mohl bys si k tobě lehnout? Jestli chceš. Bojíš se? I po laně se bojíš chodit? Ne, po laně nechodím, protože mi to táta zakázal. Táty se taky bojíš? Z toho má vítr každý. Z mojí mámy taky. Tahle bohorodice je až z Novgorodu. 400 let stará. Má věnkšou hodnotu než všechny tvoje dámy dohromady. Nejspíš asi jo. Tak abys nebyl škodnej,
přihodím tady k Marlin, ještě naše poupátko, Jiřinku, najvenkšu ženu všech žen, Pope. A jdem. Křesťané, modlete se, ať je Bohorodice svatá při nás. Opět se vás nezbaví. Yes. Satanáši! Jsi ve spolku s ďáblem! Máš, Jiřínko, já tě prohrám! Gospodin mě trestá! Všichni spát! I ty, komediante. Počkej, Verono, teď budu hrát o tebe. Sadím všechny prachy, co má. Všechny prachy na stole i v kufru. A cirkus! Jasná zpráva. A všechny ženský. Za tuhle selku podělanou. Hloupí sedláci. Sedm umělkyň. Proti hospodský. Tak co byste ještě chtěli? No to je tedy naprosto košer. To ber, Verono. Tolik ženský. Máš svatou pravdu. To by byl ráj. Ženské bychom tady potřebovali. Pojď, Matouši. Budeme hrát spolu. Není ti vedro, Madino? Sundej si tu vestu, ať se tak nepotíš. Ale ne, mě pár kapek potu neuškodí. Ale mě jo. Nebo chceš říct, že bys bez té vesty dneska nic nevyhrál? Ten je mazanej. Ale přátelé... Jestli se vám ta vesta tak zamlouvá, tak já ji sundám, můžem si o ní zahrát. Já ji přidám k sázce. Dědek vožralej. Dost. Radši si vem zpátky svou chalupu, rychtáři. Dej mi jednu, tu blondiatou. Peníze si rozdělíme zítra. O ženské se poprte hned. Jasná zpráva. Nejdřív bude svat. Kde máš ten kostel? Ráno ti ho ukážu. Snáším se jako anděl. Je, Marlín, budu ti motorku. Ty čuně! Můžeš na mě jezdit na plný plyn. Stejně ti ujedu, ne! Mám svoje lidský práva. A já zase svoje lidský potřeby. Já koukám kvíce, tak koukáš se nás. Jiřínko. Jsi můj oblouk v chrámu Krista, vítězný oblouk, oblouk tvého vítězství, gospodine. Teď jsme na řadě my, půjdeme do mlejna, ještě tam zbyla ta čurda, co kouří ty cigára. Jo. A ta kozata, pokladní, a tu si vemu já. A co já? Tu starou zvládneš i ty. Musíte být kanci jako já. Jo. U mě omládnou i starý báby. Ale bacha, Irenka je pro mě. Jasně. S tou druhou vám při nejhorším taky píchnu. Jasná zpráva.
hojíme. Na nás musíte jemně. My jsme umělkyně. Umělkyně. Hezky si ho prokoukla, Verono. Teď je tu radosti, jako bývalo o dožínkách. Škoda, že jen tuhle jedinou noc. V noci ti foukli, principále. Irenka s Maxem jsou v čudu. A kufr s prachama taky. Máš po cirkuse. Tohle tu nechali. No. Hajzlové. Jen já a siroty jsme ti zůstali. A co tu dělá tenhle buran? Měl jsi vidět v noci ten čurbes. Přiběh s tím hrbáčem a bláznem. A jasná zpráva, že prej nás vyhráli v kartách. He, to bylo čoro. Irena je div nezabila. A tenhle blbec, co jenom tak očumoval, to za ně schytal. Svině falešný, takhle se mi odvděčit. Jirenko, ty kurvo nevděčná. Riskoval jsem kriminál. Abych tvýho pidlovokýho bráchu uvedl do světa a vy se na mě takhle zvysoka vyserete. Komedianti zdegenerovaný. Masky vypitý. Teď vy beze mě nepostavíte ani stan. Teď jsem bez cirkusu, bez peněz, bez vesty. V týhle prdeli budu se modlit, abyste z lana spadli na beton a nezabili se. Aby vám ty ukradený prachy nestačily na doktory. Marina se umí o sebe postarat. Budu mít peněz jak sraček. Já umím začít i tady. Gospodine, zasviať semena naše, ať semě vzrostek radosti naší. Gospodine, zasviať semena naše. Samé pořádně, tohle není motorka, Marlin. Když se seje mák a konopí, tak se ože hluboko. Hele, víš co? Já se na to taky můžu vysrat. To teda nemůžeš, co? Protože váš principál slíbil, že z toho všichni budeme boháči. Mák a to bylo. Konopí, nejsem mák a konopí, já se z toho pomínu. Tak zaber ty makovice. Hej! Já se z vás pominu. Snad z toho něco vyroste. Madina ví, jak na to. Vidíš Gorana, Michale? Ten jediný tu má koně. Až vyrostu, budu jeho ženou. To je toho. Jen pitomej kůň. Podívej, Veroniko, jak se chytil. Koukej to nádherný peří. To je konopka. Je ještě mladá. Pusti, Michale. Pustit? Víš, co za ní ve městě platěj? Tady ve Mejně se narodila moje maminka. Dřevěná barabizna. Všude tu zatejká. Co to tady máte? Tomu se říká elektřina. Podívej. Je, to je krása. Bacha, nespal se. Když fouká vítr, svítíme tu jako ve městě. Já bych taky jednou chtěla bydlet ve městě. Aspoň chvilku. To je můj táta. Tuhle mašinu sám sestrojil. Vidíš, my nepotřebujeme žádný pitomý koně, jako má ten tvůj manžel. Až já budu velký, vrátím se do města. A jestli budeš štít, tak tě vezmu sebou, Veroniko. Opravdu, Michale? Zavři oči. Michale! Ve městě, když se lidi mají rádi, tak tohle dělaj. A opravdu mě sebou vezmeš? Přísahám, že jo. Dobře, Michale, tak já je teda zase zavřu. Ta elektřina musí být tak krásná, když se ve městě pořád zavírají oči. Ty
Tiše, holky, tiše. Za chvíli jsme doma. Michale, co to bylo? Zemětřesení. Akorát, když jsme byli u drátů. Jinak všechno OK. Zboží jsme prodali a nakoupili koně a ovce. No jo. Proč po vás stříleli? Nevím. Dal jsi málo peněz, nebo co? Já? Dostali to, co vždycky. Kdyby dostali, tak by nestříleli. No co? I mezi financema se najdou kurvy poctivý. Radši si promluv se svým synáčkem. Ten se zas vyznamenal. Hlavně, že jsme živí. Matouši, tak tohle bylo naposledy. Já skoro umřela strachy. Krčmáři, co je? Spolknu si pravítko? Blbec usnul na koni. Matouši. Matouši. On je mrtvý. Krčmáři, nalivej kořalku! 40 ovcí! Předtím jsme nešli na 20! Zemětřesení. Bylo varování. Běž si lehnout. Vím všechno. Karty mi to ukázaly. Poslouchej dobře, Madino. Jestli odsaď brzo nevypadnem, bude těch mrtvých čím dál tím víc. Karty nelžou. To ty víš. Nestráš, kamelie. Má pravdu. Dneska to odskákal krčmář a kdo zejtra? Sakra, už po nás střílejí ty podplacený. Nejvyšší čas s tím pašováním přestat. Ta hranice tady taky nebude na věky. Oriťo, proto si musíme hnem co nejvíc nahrabat. Nemyslíš si, že tady chci tvrdnout celý život? Zlatý důl tu bude pořád, jenom vymyslet, jak obchodovat jinak. Dej sem ten kvér. Říkám, že na to půjdem úplně jinak. Mám toho tvýho hraní na kovboje plný zuby. A nikde se neflákej. Vem od Vajdy peníze a rovnou domů. Práce je tu dost. Goodbye, daddy! Woohoo! Neměla jste ho tam pouštět, maminko? Copak si nechal něco vymluvit? Chtěl ti vystrojit svatbu, jakou osada ještě neviděla. A už si na ní nezatancuje. Já se nechci vdávat, maminko. Jsem ještě mladá. Já, když jsem se vdávala, taky jsem si myslela, že jsem na to ještě mladá. A ono to vlastně už bylo pozdě. Nechci od vás pryč, maminko. Budu vám pomáhat. Veroniko Goran nás zachránil před vlky, proto jsem mu tě slíbila. A sliby se musí plnit. Už kvůli pořádku. Neplá.
plačte, maminko, my vám taky budeme pomáhat. Lidi! Bůh nás loupe! Blacho! Josef! Svět je na křivo. Že ježíša to? Rozenko! Co tě to raflo, brácho? Mám pro vás dvě zprávy. Jednu jasnou a druhou nejasnou. Popravdě řečeno, ta jasná mi taky není moc jasná. Já jsem nemohl! Máme to na hlubě! Zasraný zemětřesení! Pojď sem, kozo! To je z toho máku! Jasná zpráva! Zasraný zemětřesení! A proč bylo jenom u nás? Ostatní chalupy stojí rovně. Nech chalupy chalupama, pojď sem. Pomoz mi to srovnat. Veroniko, Katku s Jeníkem nech u Gorana a nasraždí sama. To máš za to, že šukáš černošku od cirkusu. To má za to, že ho v kostele celý rok nikdo neviděl. To máme za to, že krčmářovi dlužíme dvacku. Matouši, já ti koupím pálenku a vyleju ti na hrob. Ne. Nejlepší slivovičku, mešní víno. Jenom nám tu chalupku zase kurva fix narovnej. Rozlouvá s tým otcem, Veroniko. Viděla jsi, jak si Semek nahnul chalupu? Je blázen, prý ho kdysi pokousali vlci. Chlapi, co jste to v noci dělali? Co mi, Pope, zasrané zemětřesení? To je znamení Gospodina. Svíta od svíta, Boha jistína od Boha jistína. Amen. No prr, podržím ho. Dej mu napít. Tak co, Michaele? Rychle si na mě zapomněl. Nemám čas, hvězdo. Hello, velký náčelníku. Boh ti žehnaj, Michale. Přišel jsem si pro zálohu na ty koně, Vajdo. Ne, chcem prachy, žádnej barter. Penězi budou. A ne, mi nebudem. Co ty jsi za pašeráka? Kdo má gule? Maj pučku. Pušku má fotr. Ale tohle? Obadrím ti menšu, do kapce. Ten se mi líbí. Už nejsem tvá krásná cikánečka, Michael. Copak si mě už nechceš vzít? Ale ne, fakt teď nemám čas, hvězdo. To se budeš muset rychle rozhodnout, frajer, když na dvě nestačíš. Nebo jsem snad horší než ta tvoje Veronika? Ale cigoško, to ne. Špehovat mě nebudeš. Já jsem tvůj osud, jsem tvoje štěstí. Tak dost. Proklínám tě, gáďo skurvené, nusné. Jen si posluš, hvězdo. Cípneš, bílá svině. Víš si za ní, jak cípneš. Jeníku, to mám ale pomocně. Já jsem vyhrála. Budu se houpat. Jeď mě na koně, strejdo. Kde jste nechali Veroniku? Veronika žene ovce na salaš. A maminka? Máma pořád brečí. Neboj se, Veroniko, zvykneš si. Jako my dva s Míšou. Je nám tu dobře, líp než u cirkusu. Martin je moc hodná máma. Máš štěstí, Lucie. Ukáž. Ty jsi mohla vybrat. Míšu naučil hrát na housle. A mě. Nech úplně všechno. Martine, nesu ti konopí. Už si neumím představit, jak bych bez něj žila. Konopí.
Hello, Jasmine. Ahoj, Michale. Já už musím domů. Hello, Lucko. Hello. Michale, můžeme tě vykrtáčovat? No jo, tak se povozte. Po pouzbu ho vraťte do mlejna. To víš, že jo. Kvůli jedný svatbě se svět nezboří. Tak si ho vemeš, no. Já tě milovat nepřestanu. Kde bys mi radši pomohl? Pust mě, pust! Ale jak ti mám pomoct? Gorana si vzít nechceš a se mnou pomazlit taky ne. Jo, kdyby se ode mě čekala dítě. Wow. Bylo by po svatbě. Já už tu nechci být, Michale. Sliboval jsi mi, že mě vezmeš do města. A nechci si se mnou radši šňupnout? Utečme někam, kde nás nikdo nezná. To je dělaný z máku. Michale. Z toho tady všichni žijem. Než mít svatbu s Goranem, radši se zabiju. Honem, krč máš první do hlíny. Táta říká, že koho zastřílí financuje je hrdina. Pojemu Matoušovi i sotvory jemu víčnuju pamjak. Čatájece, hrobce, doktoráho, přišestvia Isusa Krista, vo imě Otca i Syna i Svjatoho Ducha. Amen. Kdo bude v kršmě první? Vajde zaplatil málo, ale i tak je toho dost. Tohle bylo krčmáře, takže to si taky rozdělíme. Ne, to odevzdáš Veroně, je ti to jasný? No jo, ale ode dneška má každý z nás o to víc. Taky se o to víc nadře. Všimla jsi si? Ani kapka ji na pohřbu neukápla. Takový nány znám moc dobře z cirkusu. Koukej, jak je naštvaná, že už si v posteli ani nevrzne. Za chvíli z vás budou starý báby. Taky si už moc neužijete. Ještě tady máme rezervu. Ty myslíš Gorana? Oh, to si počkáte. Ten je s tým mladý celý vedle. Máme čas. Ukaž. Budu pašákem. Když jsi mi to čmajznul, blázne. Koukej to navalit. Je stejný jako ten Richtářův. No, tak si s ním vystřel v oko, ty. Jasná zpráva, to se musí takhle natáhnout. Vemte mu to, kreténovi, jednomu. Pak se musí něco zmáčknout. Co děláš, kurva? Idiote blbej. Ty jsi ale geroj mladý. Před holkama se vytahuješ a před bláznem děláš vozem bouchy. Hele, vyser se na mě, jo. Vyser se na mě. Já za to nemůžu, že na tebe zbyla jenom ta černá huba. Co jsi to řekl, ty hajzle? Zastřelil, brácho. Ty frajere, jeden nafetovaný. Kdybych ti teď ustřelil palici, smrade, tak za to dostanu ještě metal. Nech toho, prosím tě, Josefe. Stejně se jednou neudržím. Kam pak spěcháš, Jusku? Biznis je biznis, Pope. Jo, jo. Tak to máme za to, že díky nám, který jsme prošli světem, se tady všichni máte jako prasata v žitě. Pojď, Josefe. Ty nám dáváš nažratý zpratku. Pojď. Ty a tvůj fotr, to ano. To víš, že jo. Díky vám, cirkusákům, už tady nikdo neumí zasít ani uves. Jenom pašovat konopí a mák. Josef. A vy si mastíte kapsy. Když neumíš pít, tak si sebernu svoji čokoládu a jdi domů. Co? Aby ses ráno nemusel za ty keci stydět. No jo. To je blbec. Nejdřív si nahrabe a pak dělá svatýho. Vítězný oblouk! Aspoň 10krát! Neřvi mi tady, nebo probudíš děti. Nejdřív ukaž ptáka. Divoká makovka, mám dvě. Tři oblouky. Aspoň 5. No budiš tak 4, ale rychle. Ty tví ptáci jsou čím dál tím menší. Nebojí, Zinko, času dost. Zvíc, čurdo!
popředí v hospodě a mastí filky. Páše hřích velký. A přijde až ráno. No, vy muži se hříchu nebojíte. Jo. A myslíte jenom na jedno. Jo. Pop mi taky nasliboval piano a varhany. Jo. I noty. Jo. Pak mi udělal dvě děti. A od té doby sedí jenom v hospodě, jo, jo. Mm-hmm. A na všechny sliby zapomněl. Musím se starat o něho, o kostel i o pole. Jo, jo. Jo. A ještě kšeftovat s ptákama, aby bylo na varhany. Víš, jak se to zpívá v té písni? Slibovali hory, doly, aj, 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 aj. Drž hubu a pochoduj. Tak jo, jo, jo. Slibovali hory, doly, potom jí dal palec holý. První oblouk. Slibovali hory, doly, potom jí dal palec holý. Druhý oblouk. A teď vítězným pochodem. Dělej. Dal bych ti tam palec holý. Hej, palec holý, dost to dolí. Ne, nepleť se do toho, Michale. Já bych mohl pro krčmu obstarat to samý, co nebo štít manžel. A ještě byste ušetřila. Když jste taková pěkná vdovička. To jsem vystřelil já! Semku! Semek! Semku! Jasná zpráva! Já budu pášerovat! Já budu pášerovat! Já budu pášerovat! Kozí, nezle makovice! Sušre konopí! Chci nás všechny pobít! Michale, už jsme si všechno řekli. No tak běž domů. Ne. Gorana si nevezmu. Takového starého dětka. I kdybyste mu to stokrát líbila. Ne. Veroniko, Michal ti zamotal hlavu, ale aby ti zkazil celé život, tak to nedopustím. Já mám na to kašlu. Dobrou noc. Ve spolek. Srovná, uvidíš. Já ji napravím hlavu. Takové zprávy mám rád. Úplně jasné. Jdi už taky spát, Gorane, jdi. Tohle musím vyřídit sám. To ví i ten blázen. Co tam máš, prosím tě? Cirkusák mi skurvil nevěstu. Veronika je panna, to vím bezpečně. Nechlastej tolik. Dej to se. Gorane, zkazíš si celý život. To se ještě pozná. To se ještě uvidí. Zapomeň na ní. Ne, já nechci. Ne, Michale. Ale chceš. Chceš mě, a ne Gorana. Dělej honem, ať třeba umřu. Já bez tebe nebudu žít. Thank you.
To je Michal. No, ten to včera pěkně přehnal. Vzbudím ho, ať nenastydne. Michale, vedeme ti koně. Míšo, on je mrtvý. A všechno ti dovolil. Měli jsme dávno odejít a vykašlat se na peníze. Já najdu tvýho vraha. Synáčku, to ti přísahám. Pomstím tě, Michale. Kdo ví, kdo to udělal? Ať to byl, kdo to byl, zítra mi všichni odevzdáte pušky. Já to vím, Michale. Jasná zpráva. Já vím, kdo tě zastřelil. Michalku, pomoct. Pusto ti povídá. Autobojí. Tak, Kojeníku, nezlobte. Na zdraví, novou manželu. Tisíc naštěstí. Na zdraví. Neměli se brát. Proč by neměli? Veronika není po tobě. Nemá nic z naší síly a odolnosti. Patří spíš do města. A neberou se z lásky. A kdo z nás se bral z lásky? Zasnubovali jste nás už v kolébce, Šimone. Tebe si měl můj syn vzít, Verona. Ale Šimone, když jsem se vdávala Goranovi, bylo 10. Až zaseješ v březnu nebo v květnu. Všechny klasy stejně dozrají. Veroniko Gorane, právě ve váš slavný den se otvírá hranice. Už tu nebudem žít na samém kraji světa. Stáváme se jeho křižovatkou. Už tu nebudou, rychle za nimi. Ani ta svatba je nezadržela. Čekají, že jim tam pšenice pokvete. Zase nás bude pětat. Josefe, Semku, počkejte. Pojďte se napít na šťastnou cestu. Bohem, jasná zpráva. Tak se tam mějte hezky. Možná jsme do týdne zpátky. Pošlu vám semínka na americký tabák. A co pak máš v tom kufru, Semku? Zatím nic. Ale až se vrátím z toho světa, ta bude plný zlata. Tak vy opravdu, Bohu. Kdo ví, jak dlouho bude ještě hranice otevřená? Měl jsi mi tu pušku nechat, Gorane. Mohl jsem mu zastřelit já. Co to blábolíš, Semku? Lichtář by mě zavřel, já bych nemusel do světa. Semku! Bohem! Bohem! Bohem, Verona. Bohem, Semku. Šťastnou cestu. Jasná zpráva, Bohem! Snad se setkáme dřív, než na onom světě. Už na tebe zapomnělo, Michale. Ten Josef se ale rozhodl rychle. Jakoby před něčím říkal. Kdybych mohla, tak bych utekla. Že já tenkrát neodešla s Maxem. Bože, jak ten mě miloval. Kvůli mně si musel brát prášky na spaní. Pokud já vím, tak Max si bral prášky na ty svoje švidravý oči.
Max měl krásný oči, rovný jako lajna. Tepak, ten byl pidlovokej dovnitř, takhle. Blbost. On měl šilhavý to druhý oko, takhle. To není pravda. My jsme měli doma jednoho pidlovokýho berana a ten, když se hnal na obci, tak se nikdy netrefil. Ty buď ticho. Sama šilháš jak ten tvůj beran. Máš křivý oči jako tvoje holka nohy. Bravo, jedna cirkusácká. Na, novenkovská, nevydoběná. Ty, co? Ty máš křivý nohy, jako Veronika. Bravo, tebe to sedí, ty křivý nohy. Cirkusový čurdo jedna. Táhni, co? Táhni, odkud jsi přišel, ty čurdo. Co jsem? Čurdo cirkusácká. Jde veš. Já to všechno do prdele. No tak napisala. Děcka už nevědí, co zpívají. Věřte, že... Čurdo! Už je ti líp. Co pak, Míšo? Bolí mě břicho. Tak se napij, to přejde. Víš, Goran. Musí to mamince pomáhat. Tak, Katko. Už tady jediný chlap, co za něco stojí. Verno! Jdi za Veronikou. Ne. Hejte! Michal tě měl. Byla jsi jeho. Neměli se brát. Thank you.
Znamení gospodinovo. Nemůžu najít. Malý Míšo. Spal nahoře ve stodole. Tak se tam podívejte. Přece se nepropad. Míšo. Míšo. Kde je můj brat? Míšo. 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 Míšánku. Jeho klobouk. Míško. Míško. Míško, co je ti? Míško. Hodine, proč nás tak těžce zkoušíš? Maminko, podívejte! No samozřejmě. Veroně se zase nic nestalo. Maminko, krčma tam furt trůní a prdel na nočníku. No co? Trochu to kleslo, ale bydlet se v tom dá. No určitě. Tak si tam bydli. My se stěhujeme. Děti, jdeme do Semkovy chalupy. Sbohem, tatínku, sbohem. Co blbnete? Vždyť nám tady bylo dobře. Jen co odešli, skoč. Pán Bůh jim narovnal chalupu. A my jsme zase vedle. Bůh nás trestá, že se málo modlíme. Zítra uděláme mši. Já bych to vymalovala na žluto. Co říkáš, Margot? Pojďte na půdu. Děti budou spát nahoře. My vedle. Ach. Napravíme, co pávů nestačí. No, polepšíme si. Šípku, to bude vína. Já budu krčmářem jako táta. Au! Maminko, pofoukejte. Ukáž. Asi bude pršet. Tak poběžíme, kdo bude první u potoka, jo? Ne. Ale co když zmokneme, mami? Ano, maminko. No, tak dobře. Ale nesmíme nic vysypat. Kdo vysype šípky, ten prohraje. Jo? Jo. A teď. A já budu první. To určitě. Mami, ona podvádí. Skáče jako koza. Jsem první, vyhrála jsem. Sláva. Jiníku. Já už nemůžu. Nepij tu studenou vodu. Co pak neslyšíš? Když já mám takovou žízeň, mami, a bolí mě břicho. Oh, rodičko. Vždy ty celý hoříš. Schováváš se, Gorane. Co vy tady, principále, v tom liáku? Zbírám bylinky na čaj, abych mohl spát. Nedá mi usnout můj syn, je Michal. Michal? Pořád se chodí vyptávat, kdy jeho vrah bude potrestán. Všechny děti v osadě ochoravěly. Všude samé neštěstí a vy pořád dokola jen o svém synovi. Aby vám ty haranti pochcípali, abyste věděli, co to je pohřbívat vlastní dítě. Verli,
nikoho ne. On umírá. Neboj, zachráníme ho. Gospody pomiluj, Gospody pomiluj, zmiluj se nad námi. Žádné modlitby nepomáhají. Gospodin se od nás odvrátil. Napij se, Jeničku. No tak, bude ti líp. I ty děvčátka svaté bylinky vám pomohou. Vy jste mi pěkný křesťani. Huby vás bolej od samého modlení, ale abyste zjednali spravedlnost, to ne! I ta vaše pohrodička se na vás musí vysrat. Proč na mě? Já jsem poloviční žid. Jak jsi vyšetřil smrt mýho syna? Ale Madino, co chceš vyšetřovat? Zabavil jsem všechny pušky. Goranovi taky. Goran nikdy žádnou pušku neměl. Jestli ho podezíráš, dej mi důkaz. Podezírám vás všechny. A Gorana nejvíc. Richtáři! Co je? Richtáři, je tady policie. Města! Kurva práce. Vyšetřej to raz, dva. Jen aby nás to vyšetřování nemrzelo, Madino. Hlavně tebe stačí, aby se podívali na naše pole. Vy jste doktor? Kde máte pacienta? Pojďte dovnitř. Právě jsem zbudila. Jste pro všechny poslední naděje, pane doktore. Měli jste pro nás poslat dřív. Chlapec mi umřel. Mám jenom je, pane doktore. Zaplatím vám, co budete chtít. Peníze nejsou všechno, paní. Jen mi zachraňte. Seržante, sjeďte mi hned testy. Provedu, doktore. Neplačí, Zinko. Tvoje děti jsou určitě v nebi. Pojď, zašpásujeme si, ať přijdeš na jiný myšlenky. Ono je to i zdraví. Au! Bůh mě potrestal za ty ptáky, co jsi mi nosil. V Indii mají kostely, kde se věřící učej pinkulinkovat. A ten jejich Bůh je za to miluje. Tomu říkám Bůh. Tenhle ten... Je proti němu moula. Ty dnes na Bohu jeden. Ať už tě nevidím. Au! Kvůli tvým prasárnám na mě Bůh zadevřel dobytku hrbatej. Jeden jediný oblouček a mohla si mít i varhany. Ano, provedli jsme všechna opatření, aby se epidemie nešířila. Podle testů jsou zdrojem nákazy domácí zvířata, patrně ovce. Nejspíš pašované. Jo, postřílet. Pít. Pít. Katko. Katko, napij se. Stávej, bašeráku. Ty ovce jsou tvoje. Nech toho a obeř se. Jsi zatčenej. Proč? Ještě se ptej. Udělal jsi s těma ovcema pěkný malér. Všechny děti máš na synovi. Dělej. Konopí si, panáček, sluší. Spalte to svinstvo. Ano, pane. Paní. Ano, rozumím. Podle rozkazu pálíme všechno konopí. Ona se dusí.
Lituji, ale... Tudy, pane doktore, prosím. Jak tady mohou žít? Prosím, když tu máte hrdinu, který vzal všechno na sebe, budu vám věřit, že tady nikdo jiný ovce nepřechovával. Ovšem máka konopí máte na poli všichni. Připravte se k odjezdu. No, když ono se tady ničemu jinému nedaří, pane veliteli. Jestli vás tu země neuživí, tak vás odstěhujeme jinam. Ano, pane kapitán. Ne, teď žijete ve svobodném státě a jste pod kontrolou. Zajisté, pane kapitáne. A když mi chcete lézt do zadku, tak jsem plukovník. A jestli ještě jednou zjistím, že znovu porušujete zákony, dám vám zničit celou úrodu. Ano, generále. Ne, já nechci, Martine, Martine! Kamu nechcete? Lucie, Lucie. Zakázal úplně všechno, i lezení do prdele! Za tohle mu řekla, co je sem vodil! Stejně nám nepomohli! Nevinný ho zabásli a vraha nechali na svobodě! Jestli ho brzo nepustěj, tak ani zimu nepřeji. Vzal všechno na sebe. Ten se tak brzo nevrátí. Budu čekat! O Marie, Matko Boží, blahoslavená mezi ženami. Nedopusť, aby nevinní trpěli za hřichy jiných. Ty sama si byla matkou a víš, co je žal. O Marie, neodvracej od nás svou laskavou tvář. Vyslyš modlitbu moji. Pomoz mi!
nám přišli zdaleka, my tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Ještě dál. Pojď. Ať jsou vaše kozy krávy, po celý rok hodně zdraví. Vy jste mi pěkní tři králové, vždyť jste jenom dva. Teto, když nás už víc nezůstalo. Já vím. Zaplať pán Bůh aspoň za vás. Pán Bůh zaplať. Zaplať pán Bůh, teto Verono. My zase jdeme. Marie, Matko svatá, když už jsem z tvé vůle zůstala sama, požehnej aspoň Veronice. Ujal jsem se tě tenkrát jako sirotka, ujmu se tě i teď. Jen pojď do tepla, Lucie, u mě najdeš druhej domov. I tvý holčičky. Tak pojď, hvězdičko. Pojď, podívej, co jsem na ně připravil. Je, to je krásná. Tady se nám to bude hezky hájat, pusinky. Co, až se vrátí Martin? Až se vrátí, tak tady bude, co by bylo. Ten bude koukat, až zjistí, jaký má dvě krásné holčičky. Možná bude smutnej. Každý mužský chce přece syna. Jenže syna máš jenom, než vyroste. Ale dcery, ty jsou na celý život. A dvě holky, dvojčata. To je to nejlepší, co může být. Ty mají neskutečné možnosti. Jak v životě, tak i v cirkuse. Konečně máme taky kluka. Podívej, Marlin, to by byl ženich proti tvoje dcerky, co? Měl bys jich udělat víc, Gorane. Lucie má dvě holky, já mám taky dva a už si dole poklí. To znamená, že se nám rovných třech pindourů nedostává. Žebrák, přišel žebrák. Mami, má velký kufr. Mami. Hej, co si zač? Semku, ty jsi se vrátil? Vrátil se! Vypadáš jak Isus. Semku, ty máš vlasy jak Lalo Bridgera, já bych tě nepoznala. Byl jsi taky v Americe? V Americe? A co, Josef? No. A čokoládka? Celým světem jsem proplul. Měl jsi fotku země koule? Země koule. Svět dávno není kulatej. Je to placká líny. Já došel až na její konec. Zase jasná zpráva, co? Moc se nesmějte, rychtáři. Jasný zprávy už na světě žádný nejsou. A co ty? Já nic. Já jsem hledal a hledal, ale nikde jsem žádný takový lidi, jako jste vy, nenašel. Slyšíš to? Když tam byly hory, tak tam jedli hůlkama. Když tam měl žíce, tak tam zase nebyly ikony. Koukám, že už ti ten tvůj malý kufřík nestačil. Tak nám ukaž ty poklady v tom velké. Chlapi, opatrně! No, jestli ho otevřete. Co to tam má? Podívejte se, co jsem vám přivezl. Co? Moje přítelkyně Madonna. Co? Chci ukázat, že jen tady, v tomhle koutě světa, je klid a pokoj. Jinde se lidé perou jak opice. Ale tady je mír. A tohle je ten můj poklad. Nostradamus. Prorok, moroléčitel, jasnovidec. Věděl všechno dopředu i dozadu.
I to, že se vrátím, že bude válka v Iráku a že bude 1000 let míru. Svět bude menší, ale lepší a lidé si budou odpouštět. Babičko, s tím mákem šetrně. Na poli musí být víc pšenice než máku, nebo nás zavřou. Jako Martina, a všechno nám seberou. Víš, holiči, makej. Dělej. Madono, nech jí. Pojď ke mně, opičko moje, no tak. Až vyrosteš jako já, naučím tě orat. Pojď, můj anděl, pojď. Jsi krásný chlap. Čí je? Tvůj přece. A ty vlásky? Má po komu? Gorane, proč nemůžeme žít normálně? A nepiš zas! Ta hliněná placička je matička země. Moře ji olizuje jako kostku cukru. Mňam, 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 mňam. Ono se zmenšuje a zmenšuje. Já to tušil, že ten svět není kulatý. Všechno se zmenšuje, i obloha, hvězdy, moře, aby se vše jednou dohromady stvrklo do koule menší, ale lepší. Jak praví prorok Nostradamus. A dál? Až bude svět zas kulatý, Gorane, tak se všechno bude pohybovat dokola. Dobro i zlo budou se navracet tam, odkud vyšli. Ale zatím... Zatím je svět kulečník. Tohle je kdo? To jsi ty, Gorane. Jak padáš ze světa. Co já bych dělal na konci světa? Překročil si hranici. Co? Jo, překračovali tu každý. Ten zabitej tě nestraší? Už zase blábolíš, Semku. Myslím na Michala. Já jsem to viděl, Gorane. Co jsi viděl? Pamatuješ si na ten večer, když se zapíjela smrt krčmáře? Jak mě vyhodili, že jsem vystřelil z pušky. Viděl jsem Michala lézt za tvou nevěstou, za Veronikou. Chtěl jsem ti to hned říct, ale ty jsi mě nevnímal. Gorane, dej mi pušku. Vyřídím to za tebe. Tak jsem si řekl, že to zařídím sám, protože už umím střílet. Ale Verona nás oba vyhodila. No tak. A pak jsem zaslechl výstřel u potoka. Když jsem tam přiběhl, držel si mrtvého Michala v náruči. Jak jsem ho mohl zabít? Vždyť já jsem v životě z pušky nevystřelil. Tak Hergot, vzpomeň si, jak to vlastně bylo. Ty si vzpomeň, Gorane. Já jenom říkám, co jsem viděl. A nehoupej se. Jen sedí. Dlouho už tady chodit nebudeš. Veroniko! Kde máš toho světlo, láska? Gorane, jak to zase vypadá? Jsi opilý jak zvíře. No tak, upiš mu. Jestli mu ublížíš, zabiju tě. O dítě se bát nemusíš. Spíš o mě bys měla mít strach. Běž do kuchyně, běž, udělám ti večer. Po pohřbu tvého otce jsem si na Michala počkal. Nikdy se o tom nemluvil. Proč začínáš?
Byl jsem nešťastný a opilý. Chtěl jsem ho zmlátit, nevím, co se stalo. Možná, že jsem ho zabil. Opravdu nevím. Kdyby to byla pravda. Odpustíš mi to někdy. Od něho chceš dítě? Já už žádného parkanta v domě nesnesu! Já vás zabiju, oba! Pazně! Přestaň! Chceš jí zaškrtit? Běž k mámě, Veroniko. Že se nestydíš? Vidíš, Veronika. Ještě jsem neviděla chlapa, který by se aspoň jednou v životě pořádně nenapil. I tvůj otec pil. Lepšího než je Goran. Jsi nemohla vzít. Věř mi to. Já vím, před vlky nás zachránil. Ale teď mě málem zaškrtil. Veronika. A Michala zastřelil. Dítě moje. Kdo ví, jak to bylo? Nemůžeš věřit všemu, co si navymýšlí ten starý cirkusák. Chvíli tady zůstaneš, odpočíneš si. A bude všechno v pořádku. Hej, hej, hej. Musíš se naučit ho mít ráda. No tak. Každý mužský je jako dítě a ženská to s ním musí umět. Na jednoho platí slzy, na druhého vzdechy. A na někoho se stačí jen usmát. To se taky naučíš. Chce to jenom čas. Veroniko? Veroniko? Nechci se mezi vás plést, nevím, co se stalo. Ale Veronika má z tebe strach. To přece není v pořádku.
a co je v pořádku. Že už ani nevím, co se mi zdá a co je pravda. Že už ani nevím, co jsem udělal a co jsem neudělal. Gorane. Já mám strach. Strach ze sebe. Gorane, ty se nemáš čeho bát, ty ne. Prosím tě, já tě přece dobře znám, moc dobře. Ty bys nikomu neublížil. No, jen se utěšuj. Michalova smrt, jeho krev nás bude strašit pořád. Já to vím. Co ty víš? Prosím tě, mlčí, já už o tom nechci mluvit. Odveď si Veroniku Gorane a nechte mě na pokoji, prosím. Co ty víš, jak mi je? Tobě jsem jí slíbila, ty jsi ji dostal, Michalovi bych ji nikdy nedala. A jeho vraho bys jí dala? Ne, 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 to si to pořád namlouváš, no, Gorane. Vzpamatuj se a buď chlap. Chci pro Veroniku to nejlepší, aby byla šťastná. Když už já být nemohla. Verono. Co se to s tebou děje? Verono, v životě jsem tě neviděl plakat. Já. Veronika, slyšela nás, jdi za ní. Jdi za ní, běž. Veroniko. Verono. Ona tady není. Zmizela. I malý je pryč. Kam by teď v noci mohl jít? Zahřejni, Gorane. Ty máš tepla dost. A rychtářko. Neříkej mi rychtářko. Říkej mi Marli. Už dlouho na tebe čekám a stárnu. No. Udělej mi kluka krásnýho jako ty. Ukaž mi svou sílu. Ukaž. Rychtářko, co to děláte? Já musím domů. Jdi. Za tohle mi jednou zaplatíš. Veroniko? Otče? Vyhasla vám fajfka. Ukažte. Víš, co je samota. Máš dítě i manžela Veroniko a nevážíš si toho. Kdybych vás mohla mít, zase všechny pohromadě, ubrečela bych se štěstím. Poslechni svoji matku. Všechno bude zase v pořádku. Ne. Nevrátím se k tobě ani ke Goranovi. Žena má domov tam, kde rodí svoje děti, Veroniko. My patříme sem. Tady žil Michal, otec mého dítěte. Teď není důležité, kdo je jeho otec. Ale kdo se o vás postará. Dohodli jste se.
Jak to hodli? Co to hodli? Celý můj život jste dohodli. Ty a Goran. Když se ti tak líbil, měla jsi ho vzít sama. Proč jsi mi ho vnučila? Nikdy ti to neodpustím. Já to vím. Nech toho. Možná se vidíme naposledy, Veroniko. Kdyby se stalo cokoliv. Pamatuj si, že jsem tě měla rád. Proč tu sedíš po tmě? Tady to vypadá. Verona. Kdyby tě viděl tvůj otec. Napij se se mnou. Dobrý večer. Veronko. Nezlobte se na nás. Vždyť jsou dušičky. Díu, Žiusku. No tak, tchyně, jednu skleničku si s námi dáš. Poběž, Veronko, poběž. Jdeme domů, pojď. Ach, jak můžeš být v takovém chlívě? Šurda jedna černá, čistota. Pořád by jenom uklízela. Všechno se opakuje, jenom život, ne? Je jedno narození a jedna smrt. Jak praví evangelium? Veronika se ke mně nevrátí. Nechce žít s vrahem. Netrap se, Gorane, ráno jdu do města. Dám věci do pořádku. No, tak už poles. Co chceš dávat do pořádku? A ve městě? Přišla jsem se rozloučit. Nejen ty. Všichni se musí dozvědět, jak to vlastně s Michalem bylo. A bude konečně klid. Ty víš, kdo Michala zabil? Ty to víš? Ten večer si hrozně pil. Všichni odešli. A my jsme zůstali sami. Gorane, nepij už tolik. Dej jsem tu pušku! Já si na něj počkám. Vzal jsem pušku a šel jsem čekat na Michala. Ne. Zapomněl jsi. I na pušku si zapomněla. Nechal jsi ji na stole. A odešel jsi bez ní. Matoušova puška. Kde jsi vzala? Když jsi odešel, ležela přede mnou na stole. A já si uvědomila, že Michal má pistoli. A že je všeho schopen. Že by tě klidně mohl zastřelit. Thank you.
nás našla, bylo už skoro pozdě. Chtěla jsem ho jen zastavit. Postrašit. Nezabít. Byla to jako... jako bych tu kulku zaměřila srdcem. Ty jsi mě zachránil před vlky, Gorané. A já ti splatila svůj dluh. Nechtěla jsem, aby o tom někdo věděl. Myslela jsem, že si to tajemství odnesu do hrobu. Je to i moje vina. Zabila jsi ho kvůli mě. To je stejné, jako kdybych ho zabil sám. Ne, byl to osud. Kdyby se to stalo dnes, vím, že bych vystřelila znovu. Neříkej to. Bože, odpust mi. Jsme na tom stejně. Ty i já. Odpust mi. No tak. Já už nikoho nemám, Korane. Jen tebe. I to je možná osud. Jen tebe. Vermo, táta měl pravdu. Nezáleží, kdy zase ješ. Časem všechny klasy stejně dozrajou. Patříme k sobě. Verono! Verono! Kde jsi? Ozvi se! Proč mi to tu nechala? Pojď sem, Madono. Tak proto nás včera kačmářka vykopla z teplýho pelíšku. Verono! Jusku! Jusku, zabřáj! Honem! Jo. To byla ale noc! Verono! Vrať se! Neříkal jsem ti to? Zčuchli se. Verono, stůj! Nikam nechoď! Kašli na spravedlnost! Žádná není! Nikdo ji nechce! Stejně jako nás! Ah! Gorane, nechoď sem! Co pak to nechápeš?
potřebujeme se. I ty skály to vědí. Bůh to nikdy nedovolí. Ne, Bůh chce, abychom žili spolu. Všem, které miluju, přináším jen neštěstí, Gorane. Do konce života musím být sama a modlit se za své hříchy. A cinkáme! Věděl jsem, že se vrátíš, Verono. To nejsem já. To nejsi ty. To je posedlost tvou hříšných duší. Čekal jsem tě každou noc. Tiše, ať ji nevzbudíme. Kašlu na ní jako led. Nechci. Nemá s tebe nic, Verono. Miluji tě. Chci tě, Verono. Otevři, Verono, vím, že nespíš. Pusť mě dovnitř, to jsem já. Otevři! Jdi domů, Gorane, vzbudíš celou osadu. To je mi jedno. Kašlu na osadu, chci tě. Jsi opilej, nech mě. Chci tě. Nechci. Proč přede mnou utíkáš? Má svou ženu, ti si za ní nech mě na pokoji. Chci na ní, já chci tebe. Ne, ne, nechci tě. Ne, ne, proboha, nechci tě. Zapomeň, co bylo. Nedrap mě. Otevři ty dveře. Já vím, že mě miluješ. Nechceš mě tvůj. Já tě zabiju. Nechoď sem. Kde jsi? Děláš ten kvůli? Ne, kvůli ne, mě, ale chceš ne, nechci, mě. Potřebuješ ne, mě a já tebe ne, taky. Nemiluju tě. Jestli mi Bůh všechno odpustí, tak tohle mi neodpustí. Rodina. Zeťa tchýně. Že se ta ženská nestydí. Tam se mi komedianti na ty sedlárky hrabeve. A ten hrbáč a opice k tomu. To musí být ale v noci cirkus. To jo. There lived a poor farmer. A poor and honest farmer. Once upon a time. Tak pokračuj a soustřed se, prosím tě. Who worked in his fields? Já se tu angličtinu v životě nenaučím. Sakramentský holky, to je strašný, jak vy jste na ty řeči tvrdý. Cirkusák, co neumí jazyky, je ve světě ztracený. U cirkusu i provazolezci musí mít víc v hlavě než v nohách. Prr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 
Ergot.
Co je? Co se stalo? Podívej se, někdo nacel kliku lejnem. Ukaž. To byl určitě Jusek. Pomiju ti to. Já toho Juska přerazím. Jenom bys mu nekřivdil. Tady to mohu dělat každý. Jo? Zase mě špehuješ, ty hrbatej kanče. Nemám kde spát, Goran nás vykopnul. Ty seš tak krásná, ty bys mohla pinkulinkovat v indickém chrámu. Ach, Jusku, pobožná to já jsem. I tebe bych do chrámu pustila. Ale musíš najít nějaký důkaz, že Michala zastřelil tvůj hospodář. Goran? Ale ten nikdy žádnou pušku neměl. To je jedno. Najdi nějaký důkaz a pomstíš se mu. A pak se za něj spolu pomodlíme. A teď už tady nesmrť. A běž hledat, ať si užijem. Chce důkaz. Jusek. Bleh. Foj. Měli bychom se přestěhovat ke mně do chalupy. Stejně už do krčmy nikdo nechodí. Tomu neutečeme. Pořád jim budeme na očích. Můžeme teda žít nahoře, ve skalách. Tam, kde ještě nikdo nebyl. No? Já tam byl s tátou. Ukážu ti místo. Rovné jako stůl. A na něm mech jak vlčí kožich. Když přijdeš až na okraj, uslyšíš z dola šumění vody. Semkovo moře na konci světa. Táta věřil, že tam začíná ráj. A zahledl ho někdy? Kdepak, je tam jenom mlha. A mraky letí kolem tebe a zdá se ti, že letíš s ním. Letíš. A vyrazíme do světa, třeba do Ameriky. Jo. A ty mi tam najdeš ženskou? Jo. A já ti tam najdu chlapa. Jo. A vrátíme se jako semek. Ty bez svého pole ale se nemůžeš být. Bez tebe nemůžu být. Podívej se, jak mi mládneš. Nemládnu. Nemládnu. Ty láři. A víš, proč mi najednou mládneš? No to určitě. Myslíš si, že nevím, proč to říkáš? Na nic jiného od rána nemyslím. Dobře, že k nám už nikdo nechodí. Aspoň nemusíme zamykat dveře. Chci mít s tebou kluka. Já taky. Ale to by se musel stát zázrak. Tady tak smrdí. Já nevím. Nezdálo se ti ohnojí. Ale máš pravdu. To je ale hrozný smrad. Že by se Semkovi vrátila opice? Je to jeho dům? Jo? Co pak nestačí, že tady bydlí on? A to se musí dát i tu opici? Ha? Jo, jo. On se sem nakvartíroval i ten hrbatej. Víš, že svým hospodářem, smraďochu. Vždyť ta opice je tady. Tahni do hajzlu za tou svou opicí, smrdíte vová. Cože? Já že smrdím? Tvoj. No to, no to, to. Co pak jsme nějaká obecní nocnárna? Ale holky, vždyť to jsme. Zavolte! Už si nám dál novou postavit novou chalupu. Na karty, co snáš, co? Ale holky, vždyť vás musím na rukou nosit. Já ti dám ruku. A já druhou. Ty jsme totiž. Jen se hádejte, bijte a řešte až do krve. Čím hůř, tím líp, tím dřív se naplní proroctví Nostradamovo.
velikých hádkách a krve prolitích nastane tisíc let pokoje. Doba míru, jakou svět nikdy nepoznal. A teď zase ty, Pope, no. Nevěř bláznový, gospodine. Jsi přece nejen moudrý a spravedlivý, ale i nekonečně dobrotlivý. Zbav nás hříchů našich, abychom se stali lehkými a letali jako ptáci. Jako se znaším já. Letající důkaz tvého milosrdenství. Jen aby nám vítr neodchop ty důkazy, Madon. A když se najdeme, dá nám hlavně odměnu. Že z toho budeme kurat. Ubohá placičko země, čím hůř, tím líp pro tebe. Pro tisíc let míru. Tak to je, tak to musí být. Co je? Gorane a žrál. Teď chci spát. Co? Já taky. Měl jsi pravdu, Nostradame. Nezabíjejí vlci, zabíjejí ovce. Když nezabíjí nenávist, zabíjí láska. Když se lidé třesou hněvem, třese se i země a padají chalupy. Já. Pomalu, Pope. Propadli jsme se. Děvčata, vstávejte, propadli jsme se. Co jsi to zas provedl, liči? Já? To ten vítr. Země se zatřásla. Nic jsem neslyšela. Já taky ne. Všechno se jednou navzájem spojí tak, jako kostel svrtulí. Lichtáři, co se děje? Vůbec nic jsem neslyšel. No já taky ne. Dnes zkouší, jsme dítky Jobovi. Proč zkouší, trestá za ty bezbožníky. A proč teda utrhl zemlej na vrtuli a vrazil jí na kostel? Verano, pojď se podívat. Amení. Krčmě se zase nic nestalo. Bore, stojí na skále. No jo. Podívejte, jak koukají. Kurevníci. Že se nestydí, bezbožníci. Čím hůř, tím líp. Když se nesetká tak země, pojďte, sousede, nějak se s tím vyrovnáme. Chudáci. Co mají za tu kliku natřenou lejnem? Co ty hovná? Madono, kde jsi? Madono? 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 Čurdo moje chlupata, to je ten důkaz. Ta bude mít Marlin radost. Já jí to udělám po indicku a ty se budeš koukat. Toto je zkouška Jobova. Děti vaše pomřou, vaše chalupy se propadnou a vy také se propadnete. Bohorodička naše, takové nám seslala znamení a tak Ergot, se také stane. Samý prorok, rozmnožujou se tu jako zajíc. Na Bohu, co v hřichu žijí a chrám Boží nenavštíví. No i mě otca, i syna, i ducha svatého. Ukažte na ně, ať kvůli ním na naše hlavy víc nesešle Gospodin svůj hněv. Amen. O Marie, Mati Boža prečístá, nějaká nastrojená, co pak je svátek? Možná. Pojď už domů.
Louka ti neuteče. Tak mi prozraď, co se děje. Nebudeš tomu věřit, ale stal se zázrak. Ne. Ty čekáš dítě? Jo. Verono. A bude to kluk. No jo. Je to Matoušova puška, upilovaná hlaveň. Ale jak to, že jsme na ní zapomněli? Žijeme tady pod zemí jako krysy. A proč? Kvůli neznabohům, který tady vopcou jako zvířata. Oba jsou to vrahouny. Krčmářka už vlastní půl hřbitova a pořád nemá dost. Dej mi patrony, vychtáři, a já to vyřídím. Ty už se v duchu vidíš sobě krčmářka. Ale to není košer, Marlin, ne, ne. Když vy půjdete do krčmy, tak já se můžu nastěhovat sem. Už ty mé dvě ženské stejně nemůžu poslouchat. A já si vezmu tvoji chalupu. A co budeme žrát? Kdo z vás si ještě troufne na oves nebo na žito? To chcete ve dne v noci jíst mák a zajídat ho mákem? Místo toho špehování bys radši měla cvičit na laně. Ze mě komediantka stejně nikdy nebude. Měla bych se k němu vrátit. Otec mu chudákovi zemřel. Je na všechno sám. Hezký chudák. Producíruje se s tvojí matkou i na veřejnosti. Co na to? Třeba se mají rádi. Jen si vzpomeňte na Jonáše. Rouhal se a vzbouřilo se moře. A neutišilo se, dokavať ho nevyhodili z lodě. Naši předkové by odsud vyhnali a byl by konec všem pohromám. No dobře, ale když jim sdělím vaše rozhodnutí, oni nebudou chtít jít. To je potom. Budete věšet? Dej nám pušky, co jsi nám sebral. A když tě neposlechnou, my je vyženeme. Nehývat? Co tu strašíte? Stará láska, Terezaví, máme pro tebe dárek. Balzám na churavou duši. Abys měl kuráž. A tady máš spravedlnost. Vzala jsem i revolver. Ten můj starý to konečně vyšetřil. Tvýho syna zabili oba. Goran i krčmářka. Teď je řada na tobě. To si s námi ani nepřipiješ na starý časy. Jo, teď mi dáváte pušku. Akorát, když jsem se rozhodl odejít do města a postavit novej cirkus. Pomstím se a ztratím Veroniku i vnuka. Bude stát ta prolitá krev vůbec za to. Když jsem byla malá, matka mi říkávala, že za úplňku střídají se v téhle osadě noci lásky. Ze stíny přízraků. Přikryj se. Teď musíš být na sebe opatrná. Vzpomínáš, jak přišli vlci a my tam nahoře umírali strachy. To by bylo 10 a mě 17. No jo. Objímali jsme jeden druhého. Jako milenci. Jako teď. Možná, že to bylo znamení od Boha. A my jsme ho nepochopili. Ale pochopili. Vidíš? A nakonec je všechno tak, jak má být. Táta měl pravdu. Zrničko vzklíčilo. Brzy budeme sklízet. Korane. Přemýšlel jsi někdy o smrti? Ne. Já nevím proč, ale pořád mám divný pocit, jako by zase měli přijít vlci. Bojím se.
že nám tohle naše štěstí už nikdo neodpustí. Před vším vás ochráním. I před vlky. Rozmetám těmahle rukama všechny přízraky. Celý život tomu sviňákovi dělám pacholka a nakonec mě takhle vyhodí. Všichni mě podvedli, i Marlin. Štítěj se mě. Všem jim smrdím. I ta opice, co smrdí víc než já, mě opustila. Čurda jedna. Víš, kolikrát já znova začínal. Jo. Je to už pěkně dávno, ale nežil jsem vždycky takhle. Sedlačil jsem, měl manželku a taky syna. Měl jsem 3 koně, 11 krav, krásný statek. Zel jsem jak mezek, ani do kostela jsem nežel. Ta má milovaná ženuška se zatím skurvila s učitelem. Měl brejličky, motýlka, smál se mi do očí. Místo, abych se pomstil, zapálil jsem statek. Oddal se ke komediantům. Stal se ze mě zbytečný člověk. Po druhý tu chybu neudělám. Bude, jak jsem přísahal, chlapče. Já tě pomstím. Já zbytečný nebudu jako ty, Madino. Ještě všichni uvidíte, kdo je Juzek. Otevřete! Já vás vidím! Já vás odsud dostanu! Bestie pitomé! Klid, pane. Uhni, blázne! Podpraskuje, jak oni vychá! Ďáblové! Hřišníci prokladí, sem je neštěstí! Jděte pryč a už se nevracejte! Na mě si troufáte, hospodáři! Ale Madina vám to ukáže! Pomátl se, chudák. Vyřeďte ty bezbožníky! Pomoc! Ukradli božníky! Počkejte! Tady jsou, berte! Ostatní vezmou kosy a sekery! Nesmí nám utíct! Jen pojď. Ke mně si netroufnu. Zbohem, Verono. Rozum je tady jen od toho, aby nacházel vášním důvody. Umíte? Nevidíte, že mají pušku? Chcete, aby nás postříleli? Vrahové! Nestřílejte! Chtěli jste je vyhnat, tak je nechte utéct! Na ně! Ubohá placičko země, kdy už se zcvrkneš v lepší kouli? Tak vidíš to, Madono. Ženou je za hranice světa, ale my je namalujeme doprostřed. Přeňte je, křesťané! Bezbožníci! Šoká noselka.
syno. Střílíš na mého muže a mou matku. Běž. Běž, dobrá. Tak táhni k ním. Ale mýho vnuka mi tady necháš. Už toho mám dost. Uteču ti. Masej do mlejna. Zešílel. Jsou ve stodole, ty kurvy. Zalezly krysy. Co jsi myslela, že před námi padnou na kolena? Nebojte se. Zahoďte pušku a vylezte ven. Nic vám neuděláme. Chceme jenom, abyste dobrovolně odešli, protože jste překročili hranice zákona a hříchu. A vy jste zase překročili hranice mého pozemku a to se taky trestá. Co? Vy nás budete trestat? Vy vrazi. Dáme vám čas na rozmyšlenou. Budem počítat do 50. A když nevylezete, tak za nic neručím. Počítejme. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I tohle je možná osud. Já vám ještě ukážu. Nevzdáme to. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Co jste to za chlapy? Vylez ven! Vylez, krčmářko posraná! Jak jdeš? Ty cirkusová náno! Jo! Ale zabijou tě! Buď mě, nebo oni nás. Jen těž krabu, tu máš za kusy. Dostaneme je, Hospodin nám pomůže. Ty to ty musíš být u všeho. Chceš po sobě nechat dvě vdovy? Hospodine, stále na světě trestá! Opatí! Dělejte jako by nic! Páli na úradu! Honem na pole! Nezapomněli, kurvy! Musíme je zastavit, rychle! Kam běžíte? Honem na pole! Jste na ty dva! Opatějte, honem! Věci běžte, srabové! Ještě vám ukážu! Vyvádíš, Jusku. Tady to máte. Zhasni to. Chceš to tu zapálit? Nemůžete namlátit, ale zkuste zblátit to. Zbratu nevděčné. Poráme. Principál přijel. Jen skákej. To viděl bych. Koupil to. Za chvíli z nich bude popel. Nejsem zbytečný.
Verono! Veronko. Pro mě už je pozdě. Musíme pryč, nebo tady uhoříme. Tak pojď. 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 Nech mě tady, lásko. Stejně umřu. Ne, pojď. Zachraň se. Ne, dostanu tě odsud. Mysli na dítě. No tak. Na mě jste zapomněli. Odhoď pušku a pomodli se. Teď jsem principál. Já, hrbatý Juzek. Já nejsem zbytečný. Hospodine, ty jsi nás nikdy nemiloval. Proč se na mě posmíváš a děláš si z nás blázny? Nenávidím tě! Už ti nevěřím. Už nejsem tvým služebníkem. Jiřínko, ráduj se! Všechno zhořelo! I Bůh, jsme šťastné siloty! Veselmi se! Raduj mi se, Hosanna! Sláva lidem na vysostech, pokoj Bohu na zemi. Podějeme. Když já byla mladá, bylo tady krásně. Chalupy čisté, vymalované a lidé zbožní. A jak to bývalo veselo. I na pohřbě. Pak se něco stalo a všechno se ve zlé obrátilo. Proklaté místo. Celý život jsem tu prožila. A kdybych se vůbec nenarodila, bylo by to lepší. Zapomeňme, že jsme tady žili. Yeah. Jo, jeď! Toho moc nepozbírali. Byli jste u Gorana? Byli, ale všechno tam schořilo. A nezůstalo z nich nic, co? Ani jich těla jsme nenašli. Nic po nich nezbylo. Jediné, co tam zbylo, je tohle. Měli jsme se radši modlit k tomu tvému bohu, Semku. Naučil by nás odpouštět a všechno by bylo jinak. Tak jste si to přece nerozmysleli. Já už jsem všude byl. Zůstanem tady. Veronice zbyla po mámě krčma, tak se tam nastěhujeme. Jo! Pán Bůh s váma.
Tak jedem, sousedi. Jo. A vzpomínejte na nás, dobré. Co je s těma dveřma na půdu? Nejdu otevřít. Kde budu spát? Žádná půda, žádný seno. Budeš spát pěkně v posteli jako každý normální člověk. Podlaha už je čistá a tebe vydrhneme, až spravíš ty postele. A taky tě ostříháme. Jo. Nostradáme. Dejď, miláčku. Neznámý Bože, který jsi stvořil všechny bohy. Děkujeme ti za tisíc let míru a za tu velikou postel pro nás, pro všechny. Nevím, kde jsi ani čím jsi, ale přečti si Nostradama, abys nás měl rád a všechno odpouštěl. Ať jsme si všichni navzájem rovni a nikdy se nevykořisťujeme. Ať oráme, sečeme, dojíme, každý podle svých schopností. A jíme podle svého hladu. A taky tě prosíme, abys okolo nás udělal hranice, ať nám nikdo neubližuje. A děkujeme ti, že se placička země brzy spojí s mořem a nebesy k jedinou koulou. A stane tisíc let míru pro nás šest. A tu čekáme. Amen. Z jara musíme zasít i na tvém. Když nás bude o jednoho víc. Budeš to muset zvládnout beze mě. Neboj se, dostaneš se z toho. Povídej mi o tom místě ve skalách. Je tam mech. Jak vlčí koří. Hebký jako peřina. Zelený, stříbrný, modrý. Ticho jak v nebi, jen občas tam dolehne šum moře, které nás dělí od ráje. A pak se mraky zvednou. A my uvidíme za okraj světa. Ty, já a náš syn. Slib mi něco. Co jen budeš chtít? Slib mi, že se vrátíš k Veronice. Jo. Přísahaj. Ano. Přísahám ti. Přísahám, že tě nikdy neopustím, Verono.
srdce i mě tvoje, da přijde carstvo tvoje, da bude vola tvoje, jako na nebesách na zemi, da bude vola tvoje, jako na nebesách na zemi. Spojila nebesa se zemí. Díky Bože, za tisíc let míru, za tisíc let pokoje, pro nás šest, co tu žijem. Tisíc let pokoje, tisíc let štěstí.